Dám, pánové, já vás vítám u mý vesničky, počkej, tak zám ještě natáčet takto, takže vítám vás, si kurvený vesničky, ze hry Clash of Clans, nemůžu vědět, jsem trochu vyexperím, Clash of Clans už je přes 2 roky, a toto je moje vesnička, jsem na mým klanu, počkej army, level 6, a já jsem líder. Já bych chtěl k nám, přijďte, jo, je to kvalitní, hodně lidí tu dospělých, když oproti rajáku, tak Clash of Clans je malé být proti starší, tím nic jiný říkat proti menší, nebo já takhle to vlastně budu říkat, že já nejsem žádný, chápete mě snad, ano. Prostě, nějak to tu žije, máme tu všichni pěkný donaty, jo, prostě, tady teda hodně lidí má nulu, ale to je jedno, že budeme rádi, když přiš ty. Pokud si někdy říkal, že znova začnu hrát kleško, nebo hraju kleško, nebo začnu hrát kleško, tak k nám, protože to nebudeš litovat. No a co my tady máme? My tady máme klanborku. Jak já začnu nazvím ten zvuk z klanborky. Takže co tady? Jsme proti Czech Army, proti Savage Level 101. Super. Já vám ukážu naše vejska, no. Toto je moje... Stej jsem zkouším. Kdyžka to je basecom, ten byl rok 2014, bylo nejlepší na klanborku. Ale jak přidali toto, tak já vůbec nevím, jak to funguje. Já jsem si řekl, že je pravdno to vyzkouším a snad to vyjde. Takže, to ještě nevím, to bude. A u nás, druhý nejlepší kiwi, v toho basecom, a tak paráda, to je prostě donat můj oblíbený. Paráda. Tady Kubany, to ani nevím, nesleduju, ale už další lidi moc nejmají. A pěkný antifreeze starbase. No. Takže. Já tu mám z gymu, jak můžete vidět. Upřímně, jedu tady stejný dráhat jako v Shakeu. Myslím si, že bych měl nějaký maniák, ale že to je no, chápete mě. To je jako brálka, do kterého hraju free to play. Takže, já se kouknu, že budu točit na jedničku, nebo na dvojku, a jsou to strašně easy týpci. Takže, to je jedině dobře. No a když se to takhle kouknu, tak tady ten má RDF na pětku, a je prostě pro mě R, tak ho rozbít tak nic. A nebo půjdu na tohohle, který má RDF kina. Ale ne už já nebudu natahovat. Pokud jsme se toho chybá rozbít, tak nic. Ještě musím trochu popřemýšlet, kdy to dám, že Inferno Tower je věc, to je se bojím. A by by easy. Takže... Be sure you are ready. Myslím, že nechápu. But... Be sure you are ready. Processing will use one of your remaining war attacks. Tak jako to na dvojku, takže já nevím, co bych mohl ztratit. My vklameme to, že jednička jde na 2, a dvojka jde na 3-4, na zbytek to si vezme, no chápete to snad. Takže, nejlepší dětský hráč, až to je posmeny na tu, tam se nehrabe nějaký Petráček. Takže, já ukážu můj trik. Já tu vždycky musím dát balónem, no. Balóní jsou na boku. Což znamená, že vedeme... Jo, vedeme, že to jsme nevěděli. Na co to máme?
tři hejsty. A tak dám tři rage, jsem na mě noob, jo, fakt jako to si na mě nemyslete, ještě jsem to dám do zásoby. Jak jsme na tom tady? Dva lava bounty, to bude stát asi trochu víc, ale jako nechci mít noob, že jo. Nemá problém. Ještě jenom napíšu můj balón a nepochybuju. Takhle, nemělo ho pozvat, to bylo pěkné, ale... Tak já vám to můžu rychle ukázat na kanál. Takže. Máme skoro už level 7, to můžete vidět. Je nás tady 37. Na počtu nezáleží, vždycky bylo říkat, jelikož tady můžeme naplnit, ty bych to tady nastavil. Pro všechny, tak mi věřte, že je to tady plný během pár sekund. Jelikož než by všichni hleděli náš klán, ale když nemáte klán, kliknete na... Tak je to klán, prostě již poprvé odevřete klán castu. To vám ukáže miliarda, jakoby to anyone can join klan. No, ale si nějaký vyberte. Hele, já jsem to mohla dodržovat, jestli jsem nulu. Ještě nemám kvíru, to je kolik, 8 gemů, hele. Já fakt nejsem noob, paši, jo. Tady to je důvod, proč si kupuju gemy. Já prostě nejsem ani noob, prostě tady to můžu koupit, tady fakt jako to není problém. Vždycky kupuju ty velký bedny minimálně. No tady tu minimálně, to je taková klasika, jo. Mám nějaký gemy, tak co to proč, jo, od čeho jsou gemy, od čeho jsou, do hrobu si je nevezmu, tak Donutman. Dáme Donutmana. Jestli ne, tak já mažu účet, takže... To tak nejka, tak. A jo, určitě jsem ready, když nemám Clan Castle. Vím, že bez Clan Castle se u nás Clan nesmí utočit. Dopravdu jsem sám, já vím, jestli to bylo, ale... A bomba. Tam panové, jenom vás zrubilo. Vyzrel malou duchu nebo takhle. To, jak to, až to se jde, pokud to se nějak nazval, tak nazvěte. Ale prostě... Ale prostě tam panové, kde vám jsem byl to asi? Ne. Až byl tam hlasování, tak hodně chtěl i kleška, takže dám, že tam pozit na like, a čau, čau.